Vývojáři si často uvědomují, že někteří hráči nejsou ve hrách moc dobří. Snaží se vám proto v situaci, kdybyste nemuseli být úspěšní, různými způsoby pomoci. Někteří se naopak rozhodli se vám v případě selhání naprosto vysmát. Mé jméno je Nertadam a dneska se společně podíváme na top 10 her, které se vám vysmějí, že jste špatní. Znáš nějaký podobný případ? Nejlepší komentáře dostanou srdíčko. Ještě než video začne, budu rád, pokud dojíte follow na Instagram Nertadam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě kliknete tlačítko připojit se a teď už si užijte video. Za nic nestojíš, Demolition Man. Jedná se o druhou hru na motivy stejnojmenného filmu z roku 1995. My se podíváme na verzi pro konzoli 3DO. Ta se hraje jako klasická střílečka a mlátička. Navíc obsahuje scény se samotným hercem Sylvestrem Stallonem. Pokud se vám ve hře podaří zemřít, nečekejte žádný obyčejný game over screen nebo motivaci do dalšího pokusu. Hra se vám skrz herce přímo vysměje nějakou urážlivou hláškou, což vás teda možná ve výsledku víc nakopne. Come on, is this the best you can do? Good, but I would say it's horrible yet terrible. Ugly yet disgusting. You suck. Hlupák Grand Theft Auto Online. Poslední díl série GTA konečně přinesl oblíbený mod pro více hráčů s názvem GTA Online, ve kterém kromě dělání kravin budete moct plnit nejrůznější práce nebo třeba hejsty. Právě ty se odehrávají v instancích, kde jste pouze vy a vaše parta. Občas ale narazíte na hráče, kterému hraní nejde a misi opustí a nechá zbytek party na pospas osudu. Proti tomu Rockstar zakročil a hráče za časté opouštění, čítování a tak podobně odmění kloboukem, na kterém je napsáno hlupák. Takže se vám nebude smát jen hra, ale i samotní hráči. So you must be Hopkins. Aha. Trest Bully. Představte si GTA, ale zasazené do školského prostředí. Právě tohle je hra Bully od Rockstar Games. Místo policie vás zde nahánějí prefekti a učitelé dohlížející na to, aby ve škole někdo nedělal neplechu. Pokud ve hře budete porušovat pravidla a třikrát vás u toho někdo chytí, skončíte po škole. Budete muset plnit několik potupných miniher, jako sekání trávníků nebo ve třetí kapitole odhazování sněhu. To by vám mělo dát co proto, abyste se hru naučili pořádně hrát. Well, what have we here? If it isn't young Hopkins again. All this fighting will simply have to stop. I am told that you are always in trouble, Jimmy. Very disappointing. Now, Jimmy, why don't you try to show that you've understood the seriousness of all this? Jezdíš jako babička, Matt Hoffman's pro BMX. Jedná se o hru Tony Hawk's pro skater, ale na kole. Ve hře je několik lokací a vaším úkolem bude mimo jiné dosáhnout co nejvyššího skóre. Pokud se vám to nebude dařit a budete neustále restartovat hru, objeví se hláška Jezdíš jako babička. Aby vám hra opravdu ukázala, jak mizerný jste hráč, další kolo budete opravdu hrát za babičku. Pokud se vám za babičku podaří nazbírat požadované skóre, hra vám řekne Vidím, že babička je tvůj šálek kávy a ve výběru postav se babička objeví na stálo. I přesto, že je to ponižující, tak je to sakra cool. Nejlepší kamarád Jack and Dexter. Naughty Dog stojí za dvěma docela podobnýma skákačkama. Jednou byl Crash Bandicoot a druhou Jack and Dexter. Jedná se o dva nejlepší kamarády, ale určitě ne na život a na smrt. Pokud ve hře zemřete, váš kamarád Dexter prohodí nějakou hlášku. Každý by tedy čekal nějaký projev lítosti nebo motivace, ovšem Dexter se do vás nemilosrdně pustí a bude si z vašeho selhání dělat srandu. Tomu se říká True Friend. I'll say something really teary at the funeral, like,
How am I gonna get changed back now? Well, better you than me. While you're down there, could you rub my feet? Heimlich! Stretcher! Yuck. Revenant. Oh, it's you. You know her? It's been a long time. GLaDOS Portal 2. Ve druhém díle této logické hry se hlavní postava Shell probouzí ze stáze v již zničeném vědeckém komplexu. Společně s nešikovným jádrem Wheatlem omylem přivedou zpět k životu umělou inteligenci GLaDOS. Ta Shell odnese zpět do testovacích místností, kde za pomocí přístroje na tvorbu portálu musí řešit nejrůznější hádanky. GLaDOS vás bude neustále napadat svým kousavým humorem. Pokud budete v testovací místnosti moc dlouho, nebo jen něco uděláte špatně, okamžitě to vtipně okomentuje. V tomhle případě se posměškům vyhnou jen ti chytřejší z nás. You are navigating these test chambers faster than I can build them. So feel free to slow down and do whatever it is you do when you're not destroying this facility. I'll give you credit. I guess you are listening to me. But for the record, you don't have to go that slowly. What? Did you get something? Vtipálek Styx Shards of Darkness. Ve druhém díle se opět ujmete role malého zeleného a zákeřného goblina Styxe. Jehož největší předností je kromě krádeží taky nebýt nikým a ničím zpozorován. Ve hře bude stín váš nejlepší přítel a světlo Achillova pata. Ovšem často se vám stane, že vás nepřátelé odhalí a následně zabijou. A Styx vám to dá pořádně sežrat. Hra má totiž hromadu vtipných game over screenů. V jednom recituje Shakespeara, někde zase paroduje Terminátora a v tom nejhorším případě vám přinese knížku Infiltrace pro hlupáky. Společně se na nějaké hlášky podíváme, protože stojí opravdu za to. To be skilled or not be skilled. That is the question. And fuck you is the answer. You know, you should read Infiltration for Dummies. I think you might be the target audience. I'll be back. Vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Joe Barbaro, Mafie 2. Ve hře hrajete za postavu Vita Scaletti, který se s kamarádem Joem vydává na dráhu zločinu. Vaším úkolem bude plnit různé mise, přes tahání beden za $10, zabití jednoho chlápka až po zabití šéfa, který má tunel až do Číny. Přitom vám bude pomáhat právě kamarád Joe Barbaro. Pokud se s ním dostanete do přestřelky, nejenže vám pomůže, ale taky to bude vtipně komentovat. Když se nebudete často trefovat, řekne vám, že střílíte hůř jak jeho ségra. Pokud vedle vás bude sedět v autě a vy třeba nabouráte, řekne, víš ty vole, že jezdíš jako moje babička? Jediný způsob, jak se zbavit jeho blbejch keců, je prostě nebejt levej. To se nás snažíš zabít? Hele, uklidni se. Co to kurva děláš? Hele, uklidni se, jo? Ty vole, ty vůbec neumíš cílet. Kurva, když to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Nepřátelé, Batman Arkham Knight. Poslední díl z nového Batman univerza vás zavede do samotného Gothamu. Tentokrát se však utkáte hned z několika padouchy, jako jsou například Harley Quinn, Two-Face nebo Deathstroke. Soubojový systém je ve hře rozšířený o nová komba a v boji můžete používat nejrůznější netopíří vychytávky. Ty vám ale samozřejmě nezařídí jasnou víru v každém souboji a sem tam zkrátka zemřete. Aby vás hra naštvala o to víc, budou se vám jednotliví nepřátelé v Game Over screenu vysmívat. Občas zkrátka nestačí jen oblek netopíra, ale je potřeba trochu toho skillu. Společně se na ty nejlepší hlášky podíváme. What happened, Batman? You used to put up a fight. I thought he was supposed to be tough. Ha! Joker told me Robins die easy! This is how it happened. This is how the Batman died. Ještě než budeme pokračovat, nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček. Po případě si můžete zapnout všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video.
Slepičí čepice, Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. Pátý díl této stealth série je oříškem i pro zkušené hráče. A opakovat zde úroveň kvůli odhalení smrti nebo jen z důvodu, že si myslíte, že ji projdete líp, je zde na denním pořádku. Jedná se opravdu o revoluční díl. Nejenže hra nabízí otevřený svět, ve kterém máte naprostou volnost pohybu, ale také originální způsob, jak se vysmát hráčům, kteří nejsou zrovna dvakrát šikovní. Pokud několikrát zemřete, dostanete možnost nosit slepičí čepici. Ta má i svůj speciální efekt. Pokud budete v zorném poli nepřítele, pouze se vám vysměje a nechá vás na pokoji. Tuhle schopnost můžete použít třikrát. Budete sice vypadat jako kreten, ale úroveň pro vás bude o něco lehčí. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Znáte nějaký podobný případ? Hrali jste některou z těchto her?